Zaplněná ašská sportovní hala v ulici Gustava Gajpla i zaplněné ašské hotely a penziony znamenaly o posledním únorovém víkendu 2016 jediné. Badmintonový klub Aš pořádal republikové finále v badmintonu. Více jak 60 účastníků z celé republiky předvedlo vzhledem ke svému nízkému věku nevídané výkony. Jedná se o velký badmintonový turnaj Grand Prix A, který se koná dvakrát za rok. A sešli se tady vlastně týmy z celé republiky. Morava, Praha, Ostrava. Je to hodně náročný. Kdybychom neměli spoustu lidí, co nám pomáhají, tak bez nich by to nešlo. Zrovna hraje Markéta, jedinej zástupce ašského badmintonového klubu. Velký, dáváte šance? Je to těžký turnaj, ale doufáme, že se probojuje přes první zápasy. Víkendové klání vyvrcholilo v neděli kolem poledne. Nejlepší hráči si odvezli medaile a poháry. Jsme téměř na konci turnaje, jak byste shrnul jeho úroveň? No, tak bylo tady 34 klubů a oddílů z České republiky vlastně ze všech krajů. Úspěšní jsou Morava, i severní, jižní, Most, tady má vlastně vítězky, Praha, no, ale jinak jako samozřejmě je to vynikající úroveň do 13 let. A komu byste chtěl poděkovat? No tak určitě celému organizačnímu týmu, bez kterých by to vůbec jako takovýhle turnaj nebylo možné pořádat. To je nějakých 25-30 lidí z našeho oddílu. To poděkování vlastně je nedoceněný, jo. Zkrátka je to veliká událost sportovní pro Aš a budeme se těšit, že vlastně stejnou událost budeme mít v květnu u starších žáků. Celou akci podpořilo grantovým systémem město Aš.